Dárek párek, dneska si zahrajeme hru jménem Tap. Tato hra je prostě o tom, že si děláte svoji armádu a potom se bojuje. To je všechno, nic víc. Koukněte, co jsem sem dal teďka za domorodce a ty budou bojovat proti těm. Pustíme toto, kdo myslíte, že vyhraje. Můžeme je ovládat, ale to nechci. Mě to zajímá. Dobře. Tak tady je jasný, že vyhraje modrá, tady vyhraje červená. Hoši, ale co děláte? Tak, ještě tyhle. Paní modrým, tu na ně. Ano, vyhráli modrý. Musíme něco udělat, aby vyhráli i červení. Takže uděláme... Tak. Ale teď polovina té armády chcipla prostě. No tak to ne, počkejte. Oni jsou strašně blbí. Uděláme tady... Tak to mě zajímá. Ale když, tady je to asi jasný, co? No a náboje letí takhle krásně. No. Ale pozor, ještě tam jsou lidi, takže... No vidíte, to je Japonec. Dobře, umřel jsem. A teď... Vždycky tam umírají, no. Tenhle to... Ukáž. To muselo bolet. Co když tu dáme Tóra třeba? To vyhraje, ne? Nebo ne? Ukáž. To vyhraje, to není možná, že by pro... Hej, počkej, Tóre. Pochlap se trochu, ne? Dobře, dáme tu 3 Tóry. Teď už to musí vyhrát, ne? To není možné. Já budu jít hrát. Juj. Jich je strašně moc. Bum. A kde jsou ostatní? To si děláte strany? Dobrý, je to ještě jeden. Koukněte. Tórové, ale pochlapte se, ne? Ježišimarja. Ty už jsi umřel? No dobře, no. Co kdyby jsme semka dali něco lepšího? Třeba... Co kdyby jsme tady semka dali tohle? Dobrá. Bum. Tak já radši utíkám, jako... Pojď, to mě dal pěstí. Průvola. Má se spadlo. Fuj! Ne! To kladivo, jak tam rotuje. Ty vogo. Takhle. Ne, to jsem nechtěl, ale dal bych mu takhle přes držku. Když to vyhraju, samozřejmě, že ty... Kdyby taky nespadnul, že jo, ten... Dobře, tady uděláme nějakou armádu. Tady bude prostě něco středověk. Tady bude prostě katapulty. Kaž stráž. Máš zlomený ruce? Co ty? No, všichni máte zlomený ruce. Oni vypadají jak piloti, proboha. Čím jde na tu čepičku? Řitíře. Pokud co tam děláš, co to bylo za taneček, viděl jsi? Tady dáme lukostřelce. Tak děláme tady ještě katapult. 1, 2, 3. A tady jednoho ochránce. Takhle. Yes, to bude dobrý. Ne, 20 je až moc. Třeba 10, to bude v pohodě. Tak pojedeme. No, ježiši. No, máš šanci vyhrát, proboha. Jo, máš šanci docela hodně velkou šanci, no tak to mění situaci, tady uděláme. Musí jich být 25, abych bylo potom stejně. A hoďte dárečky. Počkej, já půjdu blíž. A už jdou tady kameňáci nějaký gluchy, co to je? Bogota se seká. Se laguje. Tyjo, tam samuraj hází backflip. Bum. Králíka. Zajíc. On si zlomil ruce. Ne, neříkej mi, že se tam nevejde. Proboha. Neříkej mi, že mě zabije takovýhle malinký řitíř. Já asi ho nemám. Tak ten bude. Tak pojď, zvedni si už na ty tvoje nohy.
On spadne! Tyhle katapulty musíme dát jinam. Tohle z toho musíme dát. To všechno musí jít sem. A rytíře tu dáme 4. Zatím se vás můžu zeptat, jak si užíváte prázdniny. Doufám, že dobře. Tak pojedeme. No, tady Ne, úplně zbytečně. Tak pojďte. Tady vylezou vikingové, proboha, co to zase je? Proboha, spadla. Dobře, tohle z toho i tak vyhraje modrá. Máme jich tam 40. A zkusme se zajedno taky zahrát. Super ninjové. Tak pojď. Rozpadne se to. Tak jo, králík už se bojí, už umírá. Proboha. Taky se začnu rotovat, točit, nevím co všechno. Zabít tady léčivníky. Já jsem umřel. Znova. Nový. Ježišmarja. Tady dáme tyhle styl. Tady bude armáda kostíků. Dobře, jdeme. Pojď. Takého bitva. Joj. Netopíři. Je to slovo vlastně. Takhle spolu upírovat. Vlastně. Tak. Jsem ho trafila. Nevím. On umře. Prostě. A jdeme. Tyjo, kostík tam spadl. Jsem ho trafil, tady tam. To má docela... Dobrý. Užívaj si to, no? Zatím ty červení. Ježiš, to je zatím bitva. Sněhu, pojď. Aha, už jsem umřel. Proboha. Aha, to je mrtvé, asi. Ježiši. No tak, vypořádej se s nima. Tak tohle už je jako vyhraju. Ty tady několik tělen z těch. Dobře. Chytaj ještě hromada. Ještě 4 tu jsou. Nebe versus peklo. Tak jo, já trošku půjdu daleko, ať se mě to tolik nelaguje. Ale ještě teď... Hoši, co děláte? Jo, vy asi nemůžete lítat. Nechci nic říkat, ale přijde mně, že tohle skončilo docela rychle. No dobře. Tak. Tenhle meč je stylovej. To se mi líbí, jak je tady, v tom kruhu. Znova. Červení dáme pryč. I modrý. A rozdáme si to třeba tímhle a tímhle. Cowboy 2. Čau.